Ve školním magazínu. Ano, ve školním časopisu píše. No, a she's in Germany. V Německu. A je v Německu? Kde? Na co tam dělá? Novinář. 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 Já nevím. Na novinářské? Novinářské. Je, Dominiko? Já nevím. Competition? Soutěž. Tak. Byly tam nějaký problémy? Já jsem si myslím, že to bylo celkem v pohodě. Teďko se přesuneme na stranu 3. Exercise 12. Cvičení 12. Kde? Abyste neřekli, že vás tady trápím sám, že jste toho napsal, to podle mě dobře, že? Tak si to máme jenom pustit na ty prázičky a co byste tam doplnili? Začíná Bára. My name's Jason. Ara, don't sleep. Let's go, Ara. Exercise 12. Cvičení 12. Page 37. Cvičte předu. The first sentence. První věc. Hi, my name is Jason. Ara, my name is Jason. Miller. Co se to přesně? Narušaj ho, to malé. Please to... To meet you, Mara. Je to zase možná prý to meet you. Čo krávo. Nemůžu čas, ale si to zpěším. Děkuju za ručičku. Chceš píčat, ty vole. Vždyť a jak máš tak slon? Only child, to znamená čo máte. Co máš to? Nemám bratry ani sestry, jsem jedináček. Ano, takže an only child, jedináček. Petro. Růže. My uncle. Mary, štětku máš na záchodě, to chodí moje záchod. Lucky. Lucky. Ne, Lucky. Him. Když mluvíme o svém, nebo o mém strýčkovi, tak je to on, takže Lucky, him. Ano, tak se to máte. To je nějaký úplně rámnový. Fakt dobrý. Hustý, jak to říká. Děkuji. Dobrý. Lucky, him. To mám hát. Ten má klipu, nebo šťastný věc. Hej, duš. Tím mrtvou zase. Skurvena. Když je chci... When's your birthday? Prej, bro, já jsem aspoň chlap. Ale povídá sám? To jsi chlap, ne? Když nedáváš mladý holce do štětky. A ještě tam... ještě byste tam mohli dát takovýto... Oh, it's my birthday today. Ale to je when's your birthday? Ty jsi dneska odrazený, ale my popřejeme, růžo. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Tak zpívej. Já nevím zpívat. No nevadí, to nevadí, to nevadí. Já nechci právě. Tak se zpíváme všichni. Jo, tak pojď. Kdo má narozeniny tenhle týden? Já. Ne. Verča. Verča. Tady Verča, co sedí. Moc neznám. V neděli. Kdo? Verča Ledaru. Verča, to neznám. To je v druhý skupině. Tak to bys někdo zpíval. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Verča. Happy birthday to you.